Životní osudy českých osobností, které vám prozradí, co ještě nevíte. Dnes Iveta Bartošová. Unikátním dokumentu, který jsme pro vás na dnešní večer připravili, dnes konečně zazní pravda o lásce k Petru Sepešimu a jak se Iveta vypořádala s jeho tragickým odchodem. Já si myslím, že byli víc než kamarádi, víc než přátelé a že k sobě náramně pasovali. Chci položit kytici svému prvnímu klukovi, zapalit mu svíčku a chci mu říct, že jsem pořád s ním. Dozvíte se, proč se po 13 letech rozešla s otcem svého dítěte, Ladislavem Štajdlem. Nevím, jestli Láďa chtěl zpěvačku. Je možná spíš hledat partnerku, se kterou by mohl trávit společný čas. A to měla být Iveta a ona si to asi představovala všechno jinak. Dělám obrovské kompromisy a tu práci šidím vlastně, abych se mohla dítěti věnovat, takže vlastně vystupuji jenom 3x, 4x do týdne. A jak ustála manželskou krizi s Jiřím Pomeje? Já se domnívám, že kdyby nedošlo k tomu, že Jirka vzal roli v polském filmu, tady asi právě došlo k tomu zásadnímu problému, že Iveta najednou tady zůstala sama. Iveta Bartošová se narodila 8. dubna 1966 v Čeladné nedaleko Frenštátu pod Radhoštěm. Protože tenkrát ještě neexistovaly ultrazvuky, nevědělo se, že paní Bartošová čeká dvojčátka. Iveta tak přichází na svět o 15 minut později než její sestra Ivana. Obě holčičky ještě uvítal v rodině jejich o 2 roky starší bratr Lumír. Já jsem vyrůstala v Beskydech na Moravě, v takovém dost romantickém prostředí, vlastně v horách. A mojí pracovní náplní, kromě školy, byla práce na poli a na zahradě v lese. Od 5. třídy navštěvuje Iveta Bartošová základní školu se sportovním zaměřením na běh na lyžích a v létě na sprint. Zúčastňuje se také několika lyžařských závodů, ve kterých zaznamenává nemalé výsledky. Já jsem od svých 4 let stála na lyžích, tím, že jsem pocházela z Beskyd, tak jsem pak chodila do sportovní školy a lyžovala jsem závodně na běžkách. A samozřejmě, že jsem měla jako povinnou součást běhání na lyžích i sjezd a skoky na lyžích, takže já jsem rodila lyžařka. Iveta už v té době zpívá, a to dokonce rovnou se 2 kapelami, kde jedna je rocková a druhá se soustředí spíš na orchestrální skladby. S těmito kapelami Iveta vystupuje po různých zábavách a tancovačkách. Já jsem jako mladá dívka, pravda, neměla moc času chodit třeba na diskotéky nebo se někam bavit a s kamarády a tak dále. Takže jsem to vyřešila tím, že jsem začala zpívat. Našla jsem si kapelu a vlastně jsem zpívala pátky, soboty, neděle na různých zábavách, diskotékách, plesech. A je pravda, že jsem na škole měla individuální plán, protože opravdu jsem ráno přišla do školy a tam jsem spala. Prostě byla jsem unavená a měla jsem myšlenky úplně někde jinde. Už během studií na gymnáziu studuje Iveta Bartošová zpěv a hru na klavír u profesora Friščáka na Lidové konzervatoři v Ostravě. Úspěchy v pěveckých soutěžích Talent a Zlatá loutna ji v roce 1983 kvalifikují na festival Mladá píseň Jihlava, kde se vyspívá 4. místo a cenu poroty za interpretační výkon. V Jihlavě se také poprvé potkává s Petrem Sepešim, s nímž vytváří úspěšný pěvecký pár. Tak jako je v současné době superstar, tak tehdy v té staré době existovala Mladá píseň Jihlava. Tam jezdili mladí lidé, kteří se chtěli stát zpěváky. Mě tehdy ty pořadatelé Mladý písně Jihlava pozvali, abych se tam v tom roku ujmul jedné skupiny. A do této skupiny přišla jedna milá dívenka z rodiči. Ona jediná tam přijela s oběma rodiči. Ona jediná v té skupině byla naprosto připravená. A měla připravený i hlas. Je to hlas z Frenštátu pod Radhoštěm. Hlas dívenky, které je 17. Je to blondýnka, má před maturitou a jmenuje se Iveta Bartošová a zaspívá písničku To mě nenapadá. A já už jí teď držím palce. Před kinem se nával rozpívá. Už za chvíli začne film, tak
A vedle ve skupině u kolegy Pavla Procházky byl takový sympatický mladík Petr Sepeši. Nenechte se mýlit příjmením, je z Aše a zaspívá Den, kdy nejsem s ní. V pondělí zažiju šok, posedne stanem a ztrácí se mi rád. Já jsem je oba dva požádal, jestli by nepřijeli do Prahy, jestli by měli zájem, nebo jestli by se jim to líbilo. Oni přijeli za mnou, já jsem s nima šel do studia, já jsem si je tam vyzkoušel společně a bylo to daný. No a teď pro vás máme malé překvapení. My jsme totiž dali na váš názor v dopisech a nechali jsme napsat pro Ivetu Bartošovou a Petra Sepešiho duet. V parku jsem snídal jedno ráno, no a byla tam ještě jedna obrovská výhoda. Zpívající dvojice, to je svým způsobem určitý fenomén populární hudby. Když si to tak vezmeme, tak před Sepešim a Bartošovou byla vlastně jenom Simonová Chladil a možná vzdáleně Matuška Pilarová. Pěvecké duo Iveta Bartošová a Petr Sepeši září v letech 1984 a 1985 se zamilovanými duety, jakými byly například Knoflíky lásky, My to zvládnem nebo Červenám. Rázem se stávají hvězdami, které milují všechny generace. Že se naskýtá velice důležitá otázka. Jste jenom kamarádi? Ale pravdu. Tak co jste jenom? Tak... A je to tady. Tak máme se jako velice rádi. Máme se moc rádi, jak já Ivetku cítím jako takovou sestřičku, ale ne úplně jako sestřičku, je to takový strašně vzácný vztah, který jako nelze tady na místě definovat, ale že bychom spolu chodili, tak to se přímo ne. Tak já myslím, že to nebyl jenom kamarádi. Člověk s nima samozřejmě nebyl ve chvíli, kdyby se to potvrdilo, ale to se docela dobře dá vycítit. Já si myslím, že byli víc než kamarádi, víc než přátelé a že k sobě náramně pasovali. Možná právě i tím, že ten Petr byl dominantnější a na tu Ivetu i dobře působil v té době. Tak málo si mě všímáš. Samozřejmě, že jim to velmi slušelo a všichni v nich viděli takový ten modelový ideální pár. A to nejenom pár pěvecký, ale taky pár lidský. Takže to jejich spojení bylo vnímáno jako něco velmi mladě pozitivního. Miláčku, dnes bude můj nejkrásnější den. Dnes bude náš nejkrásnější den. Musím říct, že třeba krásný byl. Já jsem jednou potkal v Hostivarském parku, jak běhali. A na tom běhání bylo hodně vidět. Já nevím, jestli to pochopíte, ale jako, když ženská běhá kvůli chlapovi, tak asi neběhá jenom kvůli tomu, aby vypadala dobře pro cizí, že? Den je krásný, když dva se rádi mají. Stali se mladou sympatickou dvojicí, s kterou počítá rozhlas, televize. Dokonce letos vystoupili jako hosté na festivalu v Jihlavě, kde kdysi před rokem začínali. Já jsem vás zapomněla. Tady děkujeme. Máte na odpřání jedno minutu. Ještě ne. A vy se běžte zatím připravit. Když Petr Sepeši s Ivetou Bartošovou přijeli poprvé na zápas Amfory, bylo to do Zákolan u Kladna, tak právě přijeli šílenou starou škodovkou, nějakou stovkou v dezolátním stavu a oni z toho vyšli úplně jako pohodový pár. Tam si myslím, že byl i ten moment, kdy se s nima ztotožnilo to publikum. Právě kluci a holky je milovali právě pro tu bezprostřednost a obyčejnost a oni si prostě z toho vůbec nic nedělali. Tak byli na začátku kariéry, tak měli auto, byli rádi, že jezdí. A právě, že diváci to velice rádi přijali. Oni rostli, oni měli našlápnuto velmi dobře. Měli už hotovou desku Knoflíky lásky. Bohužel ta situace se změnila v jeho smrti. Pěvecké duo Iveta Bartošová a Petr Sepeši v pondělí 29. července 1985 nečekaně rozděluje tragická událost. Petr se vrací od kamarádů z Františkových lázní k mámě do Aše. Návrat domů však končí předčasně a tragicky. Výjíždí na železniční přejezd právě ve chvíli, kdy se k němu blíží vlak.
Ten zastavuje až po 100 metrech od nárazu. Petrovi je v okamžiku smrti pouhých 25 let. Jeho a Ivetino společné album Knoflíky lásky vychází až po zpěvákově smrti. Ta zpráva o tom Petrově odchodu přišla v době, kdy nebyla taková medializace jako v současnosti. To znamená, dozvěděl jsem se to pravděpodobně asi z rozhlasu. A pak jsem skutečně v rámci nějaké akce projížděl přes Františkovy lázně a byl jsem na tom přejezdu. A ještě tehdy mě mrazilo, když jsem se tam prostě byl podívat. A mrazí mi i dneska. Já jsem občas jezdil do Františkových lázní za tou kapelou, kde on zpíval. Tak mi říkali, že on kromě toho, že byl slavný, tak ještě pořád zpíval s tou kapelou, jak se říká, v kavárně nebo kde to bylo. A měl jet z Františkových lázní do Aše a nějak nešli zrovna šranky nebo co. A prej vylez z toho auta, šel se podívat, jestli nejede vlak, nic neslyšel, nalez, nastartoval, najel. A v ten moment přijel vlak. Takže to bylo opravdu katastrofální a takový tragický se vším všudy. Na pohřeb, který se koná 3. srpna 1985, přijíždějí do Aše tisíce fanoušků. Pohřeb Petra Sepešiho byl takovou určitou národní jako demonstrací. Byly tam snad 10 000 lidí, tam se nedalo vůbec dostat. Pršelo, všichni tam plakali. To prostě bylo nepředstavitelné. Bylo to smutné, no. Ta Iveta byla polozhroucená, no. O tom se těžce mluví, no. Bylo to smutné, no. Tak skončila začínající etapa jejich kariéry, no. Od pohřbu Petra Sepešiho v sobě Iveta nemůže najít sílu a odhodlání se na hřbitov do Aše opět za Petrem podívat. Nachází ji až po 24 letech. Iveta si uvědomuje, že to dluží nejen Petrovi, ale i sobě. Já jsem teď dojatá tím, že jsem na tomto místě. Tak se omlouvám, ale já chci položit kytici svému prvnímu klukovi. Zapalit mu svíčku, popřát mu krásný Vánoce, Silvestra a chci mu říct, že jsem pořád s ním. Dluží mu to, že za ním nechodím, i když samozřejmě cítím, že je stále se mnou. Po smrti Petra Sepešiho se Iveta Bartošová na čas uzavírá před světem a chce přestat zpívat. Nastartovaná kariéra i životní láska jsou rázem pryč. Já se ani nedivím Ivetě, že po odchodu Petra Sepešiho uvažovala o tom, že by přestala zpívat, protože jí odešel nejenom umělecký partner, ale právě si myslím opravdu kluk, prostě nejbližší člověk, který ho měla. Taky ona přišla z malého města nebo z malého místa do Prahy a teď tady byla prostě totálně sama a určitě nevěděla, jak dál. To znamená, že myšlenky na to ukončit kariéru asi byly na místě, no a naštěstí teda to neudělala a zpamatovala se a šla dál. Něco takového samozřejmě není nic jiného než tragédie a pro většinu zpěvaček je to konec kariéry. Takových případů známe z populární hudby poměrně hodně. No tak ono to v životě tak bývá, že člověk najednou musí začít znovu a odjinut. Bylo vlastně hrozně těžké se rozhodnout pro co, jak dál. A touto cestou bych taky chtěla moc poděkovat všem, kteří mi nabídli spolupráci. Kde tě hledat má? Začátkem roku 1986 přijímá Iveta Bartošová nabídku od textaře Zdeňka Rytíře do skupiny Balet, kterou zakládá ex-bubeník Olympiku Petr Hejduk. Zde vzniká první zásadní hit Ivetiny sólové kariéry, skladba Hej pane disc jockey. Vy budete dál pokračovat jako... Ty budeš solově zpívat nebo jste vokálně, instrumentálně? Vlastně budeme, no něco takového. Všichni budeme zpívat a všichni budeme hrát. A když tehdy natočila z písničku Hej pane disc jockey s baletem, tak najednou se ukázalo, že ona může fungovat sama. I
Iveta se dostala do toho přestupového tranzu. To znamená, že jeden den se sebrala a šla k baletu. Trans pokračoval dál. Přijala nabídku Františka Janečka, aby začala zpívat spolu s jeho skupinou Kroky s Michalem Davidem Markétou Muchovou. Ona přišla k nám s tím, že by ráda prostě spolupracovala a vlastně naspívali spolu duet To je naše věc a pak jsme ještě udělali jednu písničku do takového seriálu Konto štěstí a v té době jsem vlastně Ivetu poznal tak jako trošku blíž. Já jsem jí napsal písničku Léto a to byl úspěch fenomenální. To byl co koncert, tak to Léto se opakovalo třeba 5krát nebo 6krát. A jsme to potom museli trochu tlumit, protože u Kroku zpívala ještě další řada zpěváků a na ně by se vůbec nedostal. Léto byl jeden z největších hitů, ale třeba vznikla tam i písnička tuším Radovánky a i teďko, pokud si to nějaký disc jockey přepíše z nějakého už praskajícího LPčka a pak to hraje po půlnoci, tak to má velice dobrý výsledky s publikem. Menší rozepře, které jsou samozřejmě dnes již zapomenuty, přicházejí s nabídkou od orchestru Ladislava Štajdla, se kterým v tu dobu zpíval Karel Gott. To bylo pro Ivetu velmi lákavé, protože zpívat s Karlem Gottem byl už od dětství její velký sen. Iveta má jasno, z tvůrčího týmu Františka Janečka odchází. Jednoho dne ona přišla s čisté jasno a řekla, že už nechce jak si s námi spolupracovat a že teď bude dělat s Karlem Gottem. V prosinci roku 1986 na vánočních koncertech Karla Gotta ve sportovní hale přinesli pořadatelé Karlovi na jeviště obrovskou krabici a dopis, ve kterém stálo: Milý Karle, Československá umělecká agentura Pragokoncert ti chce udělat k letošním Vánocům radost, posíláme ti malý dárek. Karel roztrhl tu krabici a tam se na ní dívala líbezná tvářička Ivety Bartošové. Samozřejmě vznikla tím velká nevraživost mezi týmem Františka Janečka a týmem Ládi Štajdla a trvalo to dost dlouho, než se tohleto všechno urovnalo. Já jsem nikdy nikomu nebránil, jaksi v rozletu a byla by to taky chyba. Ona různě střídala uskupení, ve kterých působila, ale nakonec zpívala v programu Ládi Štajdla, nebo posledně potom to byl orchestr Karla Gotta. Když jsem dostal nabídku, abych pro ní něco napsal, já jsem pro ní napsal písničku Víš lásko. V roce 1987 vyhrává Iveta Bartošová Zlatého slavíka. Startuje její první koncertní program Variace a koncem roku vychází její první sólové album IB, za které v následujícím roce získává zlatou desku. Její největší problém se objevil v okamžiku, kdy zpívala v sále, kde bylo hodně lidí. Tak měla hrozivou trému. Tak mě napadla jedna věc, že udělám turné po sportovních halách, aby se vůbec naučila ten kontakt s publikem, kterýho je prostě hodně. Předskokana jí dělala skupina Lucie a Iveta vždycky vystoupila se 3, 4, 5 písničkami, tak, aby se otrkávala před tím publikem, který už tenkrát šílel. Já si pamatuju, že když jsem byl na vojně v armádním uměleckém souboru Víta Nejedlého, takže tenkrát byl televizním hitem seriál Chlapci a chlapi, režiséra Sekvence, ve kterém hlavní roli hrál Martin Zovnar. Iveta zpívala titulní píseň, kterou jí napsala Láďa Štajdl, jmenovala se Dva roky prázdnin. Vystupovala nejen v Československu, dostala se i do tehdejších obou německých států, do Polska, do Ruska. Myslím si, že to bylo pro ní nesmírně plodné a úspěšné období. Ona v tu dobu zažívala i velkou lásku s Michalem Penkem, který tenkrát s Borisem Janíčkem napsal krásnou písničku Tichá píseň. A myslím si, že tu svoji zamilovanost do Michala Penka právě převtělila do téhleté Tiché písně. Tichá.
Peng. Peng byl nemilosrdný, ten na ní byl tvrdý. Říká, Iveto, lokni. A Iveta s kulmou naskočila. Peng seděl před zrcadlem a už mu česala lokny a přitom ona šla první na pódium. Dnes se ještě v unikátním a nejobsáhlejším televizním životopisu Ivety Bartošové dozvíte, proč se po 13 letech rozešla s otcem svého syna Ladislavem Štajdlem a jak prožívala svůj comeback století. Sledujte nás! V roce 1988 vychází debutové album sestře Ivety Bartošové Ivaně. Iveta a Ivana spolu jako jednovaječná dvojčata od malička velmi držela. Ve škole prý ani nepotřebovali jiné kamarády. Když Iveta v 17 odešla do Prahy, Ivanu to táhlo pořád za ní. Najednou se jí to povedlo a s tím nastal menší problém. Na populární scéně jsou dvě zpěvačky se jménem I. Bartošová. Ale Ivana bohužel tenkrát spolupracovala s úplně jiným týmem a skoro okolností si vzpomínám, že tenkrát dokonce i oni začali používat na nějakém singlu tu zkratku IB pro tu Ivanu, což nebylo vůbec šťastné řešení. Bylo to těžké, já to chápu, protože když se na plakát napsalo I Bartošová, tak prostě nikdo nevěděl, kdo přijede. Všichni si mysleli, že přijede Iveta, přijela ta Ivana. Tenkrát tuším, že v Brně, když se točil nějaký velký koncert, kde vystupovala i ta Ivana, tak se v přímém přenosu vyhlásilo lidem, ať si vyberou, kdo bude používat I. Bartošová. A vzpomínám si, jak jsme u Felixe Slováčka ve vile přepočítávali korespondiáky, kde to jednoznačně vyhrála Iveta. Ivana si mění jméno na Vianu Bartošovou. Jako zpěvačka sice nebyla úspěšná jako Iveta, ale například v letech 1988 až 1991 boduje v tehdy prestižní anketě Zlatý slavík okolo 20. místa. Začíná se šuškat o vzájemné rivalitě obou dvojčat a řešit, která z nich zpívá líp. Ivana se nakonec rozhodla showbiznis opustit a odjíždí do Švýcarska, kde žije dodnes. Já si myslím, že tenkrát ta situace nebyla tak chyba i těch dvou holek, ale byla to chyba prostě toho týmu, který tu Ivanu stavěl proti Ivetě. To bylo asi těžký a myslím, že to rozhodnutí, že ta Ivana odjede prostě do Švýcarska, bude radši dělat disjokejku a nebude tady, bylo jako dobře. Loni zlatá, letos stříbrná slavice Iveta Bartošová. Tak letos udělám cokoliv, pane šéf, jen abych zvítězila opět. Co nám zaspíváš? Vždyť jsem ti říkala, že udělám cokoliv. A proto dobrovolně zaspívám tvoji píseň s textem Mirka Černého, Když láska schází. Správně. A hlavně chytře se rozhodlo to děvče. Je více než jisté, že pro Ivetu Bartošovou je hudební spolupráce s Ladislavem Štajdlem jednou z nejzásadnějších. V roce 1991 se Iveta představuje v nejnáročnějším koncertním turné své dosavadní kariéry s názvem Iveta poslouchá Luxemburg. V roce 1991 jsem dostal nabídku od Ládi Štajdla, jestli nechci pro Ivetu napsat takovej písničkovej pořad, jmenovalo se to Iveta poslouchá Luxemburg. Tam byly vlastně tehdy světové hity, které Iveta přespívala. Tak tancujte, tancujte s námi rock and roll. Iveta poslouchá Luxemburg, vlastně pak jel po celé republice jako koncertní turné a že co jsem aspoň slyšel, tak prostě měl úspěch.
Přestože v té době Ladislav Štajdl už nepůsobí jako kapelník, dál pomáhá Ivetě s kariérou. V jeho produkci vychází řada Ivetiných alb a jejich vztah začíná být navíc také partnerský. Láďa Štajdl byl jeden z těch, kteří prostě měli přístup k tomu, že mohli vydávat desky. Zpěváci, kteří v té době chtěli vydávat desky, tak na desku čekali 5-6 let, než ji mohli natočit. Tady v tomto případě se točila 1-2 desky ročně, což teda jako všichni na to koukali, záviděli, jak je to možný. Iveta Bartošová sama o sebe taká krásná čierna, je tu aj s takým čiernym CDčkom a prišla nám práve porozprávať niečo o tomto CDčku, o novom CDčku, ktorý sa volá Tobie. Poslední desku, kterou spolu udělali, tak to bylo v roce 1994 album Malé bílé cosi, kterým se Ladislav Štajdl se světem populární hudby, jak sám říká, jednou provině rozloučil. V Jemanech prostě byly dva baráky vedle sebe, nebo jsou furt. V jednom bydlela Iveta s Láďou, v druhém bydlel Karel Svoboda s Vednulou. A tam se dělali tehdy takový jakože odpolední večírky, které nebyly o pití, ale o jídle. Mě vycepoval Láďa Štajdl. Tím, že nevaří, tak já jsem se vlastně díky němu naučila hodně dobře. No. Spíš hodně vařit. Je pravda, že on je labužník a já jsem takový ty svíčkový rozdívky a takový ty lahůdečky, tak jsem se to naučila a hlavně každý víkend u nás byla návštěva. Tak s Ivetkou, když jsem se poprvé poznal, tak to seznámení proběhlo v podstatě u pana Štajdla. Byl jsem tam na pracovní návštěvě, něco jsme řešili, najednou se otevřely dveře a vyšla půvabná, krásná, rozesmátá, blondětá dívenka a nesla nám občerstvení a to byla Ivetka. V dubnu 1996 oslavuje Iveta Bartošová své 30. narozeniny. Ukončuje turné a veškeré své aktivity podřizuje přípravám na mateřství. Artur Štajdl přichází na svět 11. října 1996 v porodnici v Apolinářské ulici. Artiku, seš tam? Ahoj, ahoj, Arture. Ahoj, ahoj. Arture, líbí se ti, jak máma zpívá? Jo. A díval ses někdy na to třeba maminka, jak se připravuje na koncert, jak se rozespívává? No. A jak to vypadá? Dobře. Zdá se, že Iveta ukončí svou kariéru profesionální zpěvačky a bude se naplno věnovat synovi a rodině. Úplně pracovat ale nepřestává. Na jaře 1997 přijímá Iveta nabídku Karla Svobody na účinkování v muzikálu Drákula. My jsme spolupracovali s Karlem Svobodou na projektu Drákula, což byl fenomenálně úspěšný muzikál. A Karel, jak byl takový nepředvídatelný, tak jednoho dne, protože Láďa Štajdl byl jeho soused a nějak moc nechtěl, aby Iveta moc zpívala. On snad proto, aby ho trochu dožeral, tak ji zaangažoval dodatečně, samozřejmě to premiéra Drákula, když byla 3 roky pryč, prostě najednou nastoupila v roce 97 do Drákuly. Dělám obrovské kompromisy a tu práci šidím vlastně, abych se mohla dítěti věnovat, takže vlastně vystupuji jenom 3x, 4x do týdne. Nevím, jestli Láďa chtěl zpěvačku. Je možná spíš hledat partnerku, ze kterou by mohl trávit společný čas. Odešel ze show businessu, začal žít úplně jinak a potřeboval k tomu partnerku. A tou měla být Iveta a ona si to asi představovala všechno jinak. Iveta podle Ládě zjistila, že úspěch, potlesk, obdiv, že jsou to drogy, které prostě ke svému životu nějakým způsobem potřebuje. Já bych vám moc chtěla poděkovat za skvělý potlesk a chtěla bych poděkovat za single, který teď vyšel a chtěla bych říct, že jsem ho točila s láskou, protože mám tenhle muzikál strašně ráda a jsem moc ráda, že ho dělám. Takže doufám, že to bude znát, nebo že to je znát. Vím, že jsi se mnou. Po 13 letech společného života se Iveta Bartošová a Ladislav Štajdl rozcházejí a Iveta se s malým Arturem stěhuje z Jevan do Úříněvsi, kde kupuje dům, ve kterém bydlí dodnes. Jak moc času. Po velmi úspěšném období nastává přelomem 90. let v kariéře Ivety Bartošové útlum. Tam došlo k nějakému tápání, trochu stylovému,
A zkrátka dobře, v půlce 90. let se Iveta odstla aspoň z komerčního hlediska nikde. Tak jsme se sešli s ní a s Láďou a já jsem jim navrhnul, že bychom mohli udělat desku, projekt ve jménu Lásky. Akorát jsem od začátku říkal, že bychom to, čím je Iveta typická, museli úplně přehnat, aby to prostě pro ty posluchačky byla ta největší princezna, nejprinceznovatější, s nejromantičtějšíma příběhama. No takhle ta deska vznikla a do dnešního dne ve jménu Lásky se prodalo přes 100 000, tak myslím, že se dalo právě říct, že to byl největší comeback, který na scéně byl. Může se zdát nekonečná tahle píseň, co v srdci mám, křivým řízám nás trám dál odhlávám. Ale co myslím, že je nejdůležitější, že jsme s Karlem Svobodou na album ve jménu Lásky udělali písničku Tři oříšky, což vlastně byla otextovaná, naspívaná verze té slavné titulní melodie nejslavnější český moderní pohádky. Šetři si oříšky pro chvíli zlou, kdy sám si náhle přiznáš. Pak ještě natočila velmi úspěšné album Bílý kámen. Máš pocit, že se náhodou jen zase. Najnovšie dielko nášho dnešného hosta Ivety Bartošovej práve držím v rukách. Mne sa podařilo dokonce napsat i jednu melodii. Mám tam asi teda 40 až 50% textu, ale koupila jsem si i klávesové nástroje a zkoušela jsem i komponovat, takže část písničky se mi podařila napsat. Měl by to být jeden z potenciálních hitů, je to jeskyně. A takže možná, že protože mě to strašně začalo bavit, tak možná, že tu další diskuzi napíšu třeba celou sama. Stojím před jeskyní a strach bych měla mít, když mě schválně lákáš do tmy jít. A je pravda, že i na bukletu mám jeden ze svých obrázků. Ta diska vlastně tak nějak popisuje moje současné rozpoložení a můj současný stav a vlastně se tam velmi prolíná moje soukromí do té desky. Iveta Bartošová nemusí nikdy nikoho dlouho přesvědčovat o tom, že je výborná zpěvačka. Očekávání přišla až v okamžiku, když se Iveta Bartošová představuje v nové roli jako herečka. První příležitost postavit se před filmovou kameru přichází v roce 1986 s televizní pohádkou Plaváček. Bylo to velice zajímavé, protože tam byli úžasní lidi jako Laďka Kozderková, jako Pavel Bobek, Maruška Rotrová, krásná sestava. A tam se mi nosil na rukou a byla dost těžká. Učinkování zpěváku ve filmech nevymysleli Češi. To je staré jako kinematografie sama a je zcela logické, že film jako umění, které potřebuje dostat diváka do kina, využívá těch, kteří jsou populární, všeobecně oblíbení a na které diváci do kina přijdou. Protože ještě existují možnosti, jako je posynchron a všelijaký další jiný kouzle, jako je střih a práce se zvukem, která dokáže tomu hereckému výkonu, který nemusí být brilantní, dokáže pomoct. My zpěváci, když se máme dostat do role herecké, je to velký problém. Samozřejmě nemůžeme konkurovat hercům, kteří vystudovali herectví, to prostě v žádném případě ani to nebyl záměr. Její největší filmovou rolí je ale bezesporu tajemná hraběnka Olivie z historického velkofilmu Svatba upírů. Tady jsem se narodila. Líbí se ti to? Ona samozřejmě se k tomu Rudolfovi hodila nejlíp typově, ale samozřejmě není to žádná herečka, nikdy nehrála ve filmu a byl to pro mě velký risk do toho filmu obsadit. Já jsem byla trošku nervózní zpočátku, ale bavilo mě to. Strašně to chytlo a měla jsem, myslím, štěstí na bezvadný filmovací štáb, takže bylo veselo. Bylo veselo, to znamená. A hlavně jako upírka jsem se cítila docela zajímavě. Měla si tam ty zuby, jak jsem se dozvěděla? No, měla, ale moc se mě neukazovala. Výborně, takže uvidíme to takovou dobrou upírku. Takovou dobrou romantickou upírku. Ivetka je opravdu v tom filmu šlechtičná a zahrála s obrovskou a nenucenou graciozní. Opravdu byla teda jako, protože ona ten kostým uměla prodat, ona se v něm uměla hýbat, uměla v něm chodit, sednout si stát, což každá herečka neumí. Moc se mi líbila, jak říkám, moc.
květnu 2000 startuje Ivetino turné s názvem Deník Ivety, které doprovází i dokonalá taneční show. Přichází také nová muzikálová příležitost, role orientální krásky Haydé v muzikálu Karla Svobody Monte Cristo. Vyrobila hrdinku Grofy Monte Cristovi, která byla krásně dojemná, krásně vrůcná a dal se tam tušit už aj prvok drámy. Že musím to tak říct, já přestávám být otrokyní. Bohužel další muzikálové zkušenosti, které následují, nejsou zrovna z nejšťastnějších. V roce 2003 nastupuje do muzikálu Ondřeje Soukupa Johanka z Arku. Po pár představeních ale muzikál skončil. My jsme ty Johanky měli 3 nebo 4, ale Lucka Bílá tehdy už hrála míň, Bára Báziková, myslím, že odešla a byla tam Lucka Šoralová a ještě Pet, že zpívali, takže potřebovali jsme ještě jednu Johanku a já jsem tehdy oslovil Ivetu a Iveta to strašně chtěla dělat. Vím dokonce, že se tehdy nějak chytla kvůli tomu s Karlem Svobodou, protože on připravoval Monte Krista a Iveta ale, ač účinkovala Monte Kristovi, tak přeci jenom chtěla tu Johanu strašně moc zpívat. Bolo mi povedané, že Iveta je obsadená ako alternácia Lucky Bílej do mojej Johanky z Arku. Nevedel som si dosť dobre predstaviť to dievčatko, také dietné trošku, áno, pekné, milé, ale predsa len citovo ešte také, povedal by som, pastelové. Áno, zrazu má stvárniť postavu, ktorá ide si za svojím, dokonca hynie na hranici. Prišiel som, uvidel som a bol som veľmi príjemne prekvapený. Čím? Že v tých takých očiach, ktoré dovtedy iba tak, povedal by som, žiarili, zrazu boli vrúcne. Zrazu sa objavilo niečo, že som ja Ivete veril, že je schopná tohoto citu, dokonca tej veľkej obety, ako Johanka z Arku. A jej snaha dostať postavu do seba a čosi s nej, sprostredkovať divákovi a nie len odspievať pesničky, mne sa zdala veľmi sympatická. Ona do toho dala vše nejenom lidsky, ale i jako materiálně, protože ona si nechala za velký peníze vlastní natočit klip na píseň Nebetový. To byl vodní počin, protože myslím, že jí to stálo 200 tisíc. V roce 2005 následují muzikály Bídníci a Miss Saigon. Poslední muzikálové projekty, jako byla Mona Lisa nebo Děti ráje, Iveta bohužel opouští ještě před premiérou. To byla vlastně Mona Lisa, kde jsme s Ivetou se rozešli pracovně, protože tam to nefungovalo hlavně časově. Iveta bohužel nesplňovala takový ty kritéria těch zkoušek, chodila tam málo, neměla na to čas, měla spoustu závazků a do toho byla ještě nemocná, takže navíc 3 týdny nebo 4 týdny byla jako mimo provoz díky nějaký těžký angíně, kterou měla. Takže se to celý nepovedlo, já nemůžu říct, že bych to měl vinu někdo z nás nebo Iveta a tak dále, ale prostě někdy se nepovede ta spolupráce a není to o tom, že by za to někdo mohl, je to o tom, že to prostě nefunguje. Škoda, že dneska už vlastně nikde nehraje, protože si myslím, že by jí to dalo i takovou větší vnitřní sílu. Já mám pocit, že poslední dobou díky tomu, co se všechno stalo a co se všechno napsalo a co se říká, takže má trošku strach jako z lidí a nechce se jí a to není dobře. Já si myslím, že kdyby musela do divadla třeba 3x týdně, že by jí to vrátilo tu vnitřní sílu zpátky. Koncertní i televizní show Ivety Bartošové vždy doplňují bezvadná taneční vystoupení. Přestože Iveta nemá extrémní pohybové nadání, dokáže vždy všechno dohnat hodinami tréninků a zkoušek. Iveta, co se týče tanečního pohybu, tak si myslím, že nebyla na to příliš nadaná. Ale dokázala se zakousnout ve své době a to si myslím, že svědčí o tom, že když chce, tak umí. A možno preto, že to nemá, tak musí 2x toľko stráviť v skúšobni, 3x toľko tričiek musí prepotiť a 4x toľko si musí ošetrovať nohy. A je to obdivuhodné, že tam celý tento pot, krv a slzy nie je vidieť. Iveta mňa fascinuje tým, že nevyzerá
ale přinese. A překvapila mě dokonce i vehemenciou, hůževnatosťou, co se týká pohybu. Já jsem si myslel, že to bude jen také šva, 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 jako to už bývá všetky ty krovia a ty jezinky a bezinky, ale nie. Iveta je schopná zatočit piruetu, Iveta je schopná urobiť šené, šené, šené a Iveta naplní ten pohyb. Nevyzerá to len chladno, choreograficky vykalkulované, ale že to naplní takou radosťou a to my v muzikále potrebujeme ako sol. Srdce jako med, se smát a smát. Sandro! Srdce má jak led a má mě bát. Kariéru Ivety Bartošové provázejí skandály více než kohokoliv jiného. Podle názorů okolí je to tím, že Iveta je příliš křehká a zranitelná v tvrdém světě showbiznisu. Jakoby do něj vůbec nepatřila. V té kariéře Ivety se vždycky něco stalo, co jsme se dozvěděli, aniž bychom vůbec tušili, že se něco takového může stát. Je to teda zvláštní, od jejího ztracení až po její nalezení a tak dále. Já nevím, jak je to možné. Já nevím ani, jestli je to všechno pravda. Já myslím, že Iveta procházela různými kotrmelci celý život. Ať už se jedná o váhové extempore, které ona prožívala, tak i profesně, i osobně. Všechny tyhle věci prostě se pohybovala v takových velmi významných a výrazných sinusoidách. V roce 2006 Iveta Bartošová vydává album Scházíš mi. A v závěru roku ohlašuje tvůrčí pauzu, která by měla trvat několik měsíců, během kterých chce načerpat novou energii a v klidu si rozmyslet, co bude dělat dál. Co se stalo? No tak samozřejmě Iveta nastoupila v léčení, které nastoupit chtěla. To bylo dobrovolné, ona nemusela. Ona na to léčení šla i s vědomím, že se okolo toho strhne určitá mela, která se strhla. A samozřejmě na tom bylo sympatické, že ten problém, který měla, chtěla řešit a řešila. Já si myslím, že u Ivety se stala ta věc, že se přepracovala, že prostě měla toho tolik, že i ten managing a vůbec ta produkce a to všechno, že jí navalila věcí víc, než ona snesla, než byla schopná jak psychicky, tak fyzicky zvládnout. A to potom člověk začne si pomáhat různými způsoby, někdy je to i to pití a Iveta do toho spadla. Já si myslím, že to není nic špatného, prostě je spousta lidí, kteří si s tím prochází a jsou to vlastně lidi, kteří jsou nešťastní, protože to je nemoc svým způsobem. Dnes ještě uvidíte, jak do Ivetina života vstoupil druhý osudový muž. Po Ladislavu Štajdlovi to byl Jiří Pomeje. Proč ale záhy po svatbě nastává v jejich manželství krize? A proč se neočekávaně a záhy opět mění v pohádku se šťastným koncem? Sledujte nás! Nový impuls do pracovního, ale i osobního života přichází v roce 2008. Po návratu z pracovní dovolené v Dubaji začíná Iveta spolupracovat s Jiřím Pomeje. Oslovil agenturu, která Ivetu v té době zastupovala, zda by nemohla vystoupit na plese, který v té době pořádal. Iveta nabídku přijala a změnil se jí život. Jirka dostal nápad, že by udělal Ivetě turné, to byl jeho nápad, on to vydupal ze země, sehnal na to peníze, sehnal na to prostě všechno možné, co byla potřeba a to turné se uskutečnilo a mělo, řekl bych, poměrně velký úspěch. No a během toho turné a během toho, kdy tedy Jirka s tou Ivetou spolupracoval, mezi nimi co si přeskočilo. Zrovna to bylo takové to nešťastné životní období obou dvou, kdy Jirka teda po 15 letech se rozvedl s Míšou Kuklovou, zůstal teda úplně sám, nešťastný. No a Iveta ta byla na tom velmi podobně, měla kariéru v troskách, všechny lásky v troskách. Tak jsem si říkala, vlastně tyhle ty dva lidi si můžou strašně moc pomoct, protože Jirka to je takový životní motor. A on skutečně to vzal s tou Ivetou z gruntu. Iveta musela začít cvičit, měla jídelníček, dbal na to, aby skutečně jedla hlavně tu zeleninu. I ten jeho největší odpůrce musí uznat, že s Ivetou udělala zázrak, protože Iveta se proměňovala před očima. To, když ji někdo viděl v pondělí a když ji viděl v pátek, tak si říkal, co se s tou holkou děje. Vypadala opravdu skvěle, i byla taková veselá, i byla taková jako
plná dobrý nálady. Já si myslím, že on opravdu jí strašně pomohl. Iveta Bartošová se po boku Jiřího Pomeje začala proměňovat nejen fyzicky, ale také psychicky. Jirka jí stál po boku 24 hodin denně, naslouchal jí a snažil se jí být oporou. Přesto se ale spousta lidí podivila, když tento pár zanedlouho oznámil, že se budou brát. Svatba se konala 5. září 2008 na zámku Hluboká nad Vltavou. Vím, že Iveta vždycky toužila po rodině, byla to taková její veliká touha. A pak jsem si říkala vlastně, když potkala toho Jirku, to byl první chlap, který vlastně se takhle zachoval. Jo. Každý vždycky s toho nějakým způsobem vycouval, některý mu dělalo dobře, že se mohl vedle ní ukazovat. Bez jakýchkoliv vedlejších úmyslů hned si ji vzal a se vším všude. To byl první chlap, který se zachoval opravdu jako chlap a tak jako romanticky. To spojení Ivety s Jirkou Pomejem je pro mě zvláštní, i když mám to svoje vysvětlení, že přijel princ a vzal jí do náručí a odvesí na koni. Jiří Pomeje ale všem, kteří v jejich lásku nevěřili, dokázal, že chce Ivetě vrátit kariéru. Krátce po svatbě Iveta vydává novou desku s názvem 22, stává se v anketě Český slavík skokanem roku, vyhrává TT za zpěvačku roku a velmi úspěšně nás reprezentuje na Slovensku v televizní taneční soutěži. Zdá se, že Iveta našla pro sebe toho pravého partnera, který ji bude ve všem podporovat. Proto všechny překvapuje, když se objevuje zpráva, že se rozcházejí a Iveta chce požádat o rozvod. Já se domnívám, že kdyby nedošlo k tomu, že Jirka vzal roli v polském filmu, kde teda on se domníval, že protože mu tam nabídli docela takovou rychlou formu natáčení, že to vlastně všechno natočí během 2 týdnů, tak si myslel, že to bude všechno v pohodě a tady asi právě došlo k tomu zásadnímu problému, že ta Iveta najednou tady zůstala sama a ona opravdu potřebuje mít někoho, kdo jí pořád dodává tu energii a teď najednou ten zdroj energie odešel, to je jak když se vypne žehličce šňůra ze zásuvky, tak žehlička nežehlí. Iveta, kdyby mu řekla, Jirko, vrať se, tak si Jirka vrátí, ale se vším všude, jo. Já myslím, že by to ani nikdy nevyčet, on je prostě takovej. Iveta Bartošová a Jiří Pomeje během natáčení tohoto speciálního vydání Top Star magazínu, věnovaného právě Ivetě, manželskou krizi zažehnávají a vše se vrací do starých kolejí. Jak sami tvrdí, toto chvilkové odloučení jim paradoxně v manželství velmi pomáhá. Jejich vztah prý přechází ze zamilovanosti do lásky a věří, že to tak bude i nadále. Jenom jsem jim řekl, když jsem byl na té svatbě a přál jsem jim všechno nejlepší do společného života, řekl jsem jim jednu věc. To vaše soužití nezáleží na ničem jiném, než na vás dvou. Oba dva jste si prožili své, oba dva jste se dotkli dna, jak se říká. Oba dva máte v podstatě svoje štěstí ve svých rukou. Nedívejte se napravo, nedívejte se nalevo, žijte si svůj život. I kdybyste byli blahoslavní, tak tady té republice vám stejně všichni naserou na hlavu. Takže to nemá vůbec žádný význam. Žijte si pro sebe, pro sebe, pro sebe. Myslím si, že oni se k sobě docela hodějí a myslím, že si navzájem můžou pomáhat. Lidi si to neuvědomují, že ono zpívat před publikem a kolikrát před velkým publikem, třeba 10 tisíc, 20 tisíc lidí, anebo ono i zpívat před 50 lidma, je to opravdu těžký. Je tam obrovská zodpovědnost, člověk má hrozně veliký tlak, jaksi psychický na sebe a tím pádem většinou ty subrety nebo ty zpěvačky potřebují mít trošku vedle sebe nějakou takovou oporu. A ty Jirka je a myslím si, že jí bude dále, i když měli teď nějaký období. Proto já jsem cítil Jirkovi trošku i pomoct, tak nějakým způsobem to žehlit. A já jsem věděl, že Jirka se k Ivetě zase vrátí a že to nějakým způsobem zase dají dohromady. Ona už nikdy nebude neslavná, ona už nikdy nezapadne, to už se jí nikdy nestane. Ale chtělo by to nějaký comeback prostě s nějakým hitem a aby se ta kariéra zlomila trošku někam jinam. Je to obrovský obchod s duší a strašně tvrdý a nikdo, kdo v tom není, tak si to neumí představit. Všichni vidí jenom takovýto hvězdičky, tady všecko svítí, bliká, všichni se podpisují, usmívají se, ale co se děje uvnitř toho člověka, to je docela, jako, docela drsný. Já jí strašně držím palce pro Boha, ať se z toho dostane, ale aspoň z toho, co vidím, tak to asi nemá lehký a myslím, že má v duši docela velký binec.
Iveta už má v očích nejen drámu, ale že tam je kusok tragédie a to je podle mě nejlepší předpoklad, aby se s ní stala velmi dobrá zpěvačka, která nebude zpívat jen léto, léto mi, ale která si může trůfnout i na velký tragický šanzón. Já jej držím palce.